Kamarádky a kamarádi, zdravím vás jménem dělnické mládeže. Je mi opravdu velkým potěšením, že zde můžu za naši organizaci promluvit a vyjádřit tak podporu vašemu boji za národní suverenitu. Naše účast na této akci není jen vyjádřením podpory našim slovenským kamarádům. Pod diktátem Bruselu totiž přichází o samostatnost všechny evropské národy. Když naše země vstupovaly před 10 lety do Evropské unie, lidé podlehli iluzi, která jim byla neustále vnucována. Totiž je to pouze Evropská unie, která je schopna zajistit prosperitu, blahobyt a hospodářský růst. Ve skutečnosti jsme se dočkali likvidace národních států, která jde ruku v ruce s úpadkem tradičních hodnot. My tak můžeme sledovat naprostý rozklad evropských národních společenství. Nejzřetelněji to jde vidět v tzv. Vyspělých západních zemích, jako je Francie a Velká Británie. Zde je projev jakékoliv národní identity nebo svébytnosti považován za útok proti tamním menšinám, které se pomalu, ale jistě stávají většinami. Stejný kurz diktuje Brusel i nám, když nesnese, aby ve středu Evropy existovaly etnicky homogenní státy. Skutečným cílem Evropské unie je původní evropské národy zotročit a zničit. Nikým nevolení eurobyrokrati chtějí, aby starý kontinent obývala vykořeněná šedá masa, která bude pouze pracovat a konzumovat. Peníze se staly nejvyšší hodnotou dneška. Jsou to především mladí lidé, kteří jsou vedeni k bezbřehému materialismu a právě oni jsou nejvíce vystaveni propagandě současného kapitalistického systému. V kontrastu s tím stojí naše úsilí o návrat k silné Evropě národů. Je to totiž evropský tvůrčí duch, ve kterém spočívá skutečná síla Evropy. Probuzení tohoto ducha se bruselské krysy nejvíce bojí a proto se ho snaží všemi silami zadusit a vymýtit. Jediní, kdo se aktivně staví na odpor, jsme my, nacionalisté svých národů. Potírání nacionalismu nás jen utvrzuje ve správnosti našeho boje. Věřím, že společně jednou vrátíme Evropě její skutečnou identitu. Evropa, mládež, revoluce!